Dobrý den, vážení diváci, vítejte u našeho magazínu z Olomouckého kraje. Na úvod dobrá zpráva pro motoristy. Olomoucké hejtmanství opraví 10 silnic v havarijním stavu. Pak se podíváme do muzea Jesenicka, kde chystají novou expozici. Podle odhadů olomouckého hejtmanství by bylo potřeba 20 až 25 miliard korun, aby se dali do pořádku silnice druhé a třetí třídy, které Olomoucký kraj převzal před lety do svého vlastnictví od státu. Na to nemá prostředky, a tak se snaží opravovat aspoň to nejnutnější. Teď budeme provádět změnu v alokaci na komunikace z regionálního operačního programu. Jedná se o změnu, kdy přesouváme finanční prostředky v objemu 285 milionů z akce Čechy do Maželice na dalších 10 akcí v rámci Olomouckého kraje komunikace, které jsou ve velmi špatném stavu a které už máme ve stavu připravenosti, to znamená stavebního povolení. Obchvat obcí Čechy do Maželice na Přerovsku, který bude hotov v září letošního roku, měl být původně financován z regionálního operačního programu Střední Morava. Kraj na něj teď ale uvolní peníze z úvěru Evropské investiční banky a na zmíněných 10 projektů požádá o evropskou dotaci, kde je možná rychlá realizace. To financování je 70-30, takže celkový objem těch akcí je zhruba za 367 milionů a z toho je 70% evropské prostředky a 30%, zhruba 110 milionů, musí kraj nalézt ještě ve svých zdrojích, aby mohl kofinancovat tyto akce. Většina peněz směřuje na Prostějovsko, třeba na opravu silnic v Protivanově, Laškově, Přemyslovicích, Pivíně či Dubu nad Moravou. Rekonstrukcí vozovek se mají dočkat ale i ve Štenberku, ve Hvězdném údolí, ve Hněvotíně na Olomoucku či na průtahu v Drahotuších na Hranicku. Takže bude následovat určitě jednání v regionální radě a bude následovat výběrové řízení a posléze teda investice do těchto komunikací. Pokud půjde všechno podle plánu, část silnic se opraví ještě letos, zbytek přijde na řadu hned příští rok. A teď vás pozveme do muzea Jesenicka, kde se chystá jedna nová, velmi zajímavá expozice. Vlastivědné muzeum Jesenicka se nachází ve městě Jeseníku v historickém objektu bývalé vodní tvrze. Nová expozice má název Geologie Jesenicka. Nosným architektonickým prvkem je příčka ve tvaru spirály, po které se budou návštěvníci pohybovat. A pak, co je novinka, prostřednictvím které opravujeme vlastně kulturní památku vodní tvrz, tak je balkon ve druhém patře, který kompletně vyměňujeme a vlastně přístup do té expozice bude po tom balkóně. Moderní expozici si už muzeum zasloužilo, ta stará z 80. let minulého století svým pojetím dávno nevyhovovala. My se snažíme tou novou expozicí geologie bořit mýty o tom, že geologie je nezajímavá věda, která bohužel je dost často v muzeích prezentovaná takovým tím stylem šutr a vitrína. Návštěvníci prý budou velmi mile překvapeni. Audioprůvodce jim zprostředkuje hlas herce Arnošta Goldflama. Geomorfologický vývoj země a Jesenicka budou prezentovat nejcennější sbírkové exponáty, celá řada zajímavých instalací, fotografie i speciální modely. Například tady bude krásný model kdysi činné sopky u zálesí, ale bude tu třeba i model trilobita. Budeme tu mít třeba i nádherný model ledovce, kde díky technologii videomappingu budeme vlastně znázorňovat ten ústup nebo ten postup ledovce. No a potom teda další model, který je podle mýho moc pěkně připravený, tak bude model nepřístupného jeskynního systému. Neobvyklým prostředkem, jak lidem zatraktivnit geologii, budou i filmy. Muzeu se podařilo získat snímky natočené BBC o obecných geologických jevech. Ty budou sestříhány s autentickými záběry z Jesenicka. Stále expozice Geologie Jesenicka je investiční akcí Olomouckého kraje, který je naším zřizovatelem. A je to investiční akce ve výši zhruba 7 milionů korun. Jesenické muzeum už získalo dvě ocenění za svou expozici čarodějnických procesů. Teď věří, že podobně uspěje i s expozicí geologie. Pro veřejnost bude otevřena už zanedlouho 19. června. A to je pro tentokrát všechno. Za týden zase někde v našem kraji. Na viděnou.